Ahoj, já jsem Dex a dneska si ukážeme moje ambice nastavení. Psal to do komentářů James.cz, takže mě to teda napadlo natočit. A můžeme začít, takže začínáme tady první stránkou, což je obecné. Jediné, s čím jsem tady asi hejbal, je řidič hýbe hlavou, to mám vyplý. A pak tady mám ty plynulý přechody. Jinak to asi každý na svůj je chce. Tak v pokročilých, to nastavte asi takhle. A určitě, co si vypněte, tak je načíst celou mapu při spuštění. Nebo je to na vás, ale třeba u Linky 400 to nedoporučuju, protože se vám ani mapa nenačte. A tohle se taky nechte vyplý a určitě automatické ovládání se taky nechte vyplý. Tak dále grafika. Mám maximální počet FPS 70, protože když jsme se dal 60, tak mi to z nějakého důvodu drželo jenom na 30. Ale těch 70 mi dovolí mít i třeba 60, protože já mám 60 Hz display, nebo teda monitor. Takže to mám takhle na 70. To je počet sousedních, který ho mám na 1, maximální vzdálenost zobrazování objektu mám na 750. Minimální velikost objektu je jedna z těch 30%, a to vůbec nevím, co to je, ale mám to prostě takhle nastavení. 40-60% na odlesky, to je šetrné. No a systémové částice, to mám teda aktivovaný a má to pouze na hráčovo vozidlo. A sluneční záři mám vyplou a mám tady načítat, které objekty mám dvojku. Takže objekty jako cedula, nejmenší budovy, odpazgové oši a telefonní budky. Na mapě načítat objekty i u vedlejších silně stále takhle ve prostřed. Stíny mám vyplý, je odraz. Takže dále tady máme pokročilou grafiku. Tady je to taky experimentální, nebo jak to mám říct, protože tady je 512, ale tady 3072. Takhle. Mně to nefungovalo, já jsem měl dřív 0, ale pak se mi přestali načet nějak textury, takže mám tam 3072, protože jsme to takhle nějak s Phoenixem jsme se bavili v RV Trans, na Discordu jsme se bavili, jak by to mělo být, takže to je takhle na 3072. Prej by to mělo být takhle ideální, ale ještě jsem to moc nevyzkoušel, takže je to asi na vás. A tady, použít kanály materiálu. Mám vyplý Reflection Map a Bump Map, protože vlastně tyhle dvě věci dělají to, že se vám ten autobus leskne, nebo jak mám říct, odrazy prostě na sklech a tak. A když se vyhnete tohle, tak se vám vypnou ty odlesky, ty odrazy, a tohle se vám vlastně vypíná, že když je noc, tak by ten autobus svítil úplně divně. Takže když se tohle vypnete, tak by to mělo být v pohodě. Tak zvuky, to mám asi takhle, s tím jsem vůbec myslím nehejbal. A i dopravu. Mám nastavenou takhle, 261, tady je hustota provozu 50%, zaparkovaný for aut 35, maximální počet lidí mám na 141, počet cestujících na zastávkách je 100%, plánované například autobusy mám zaplý všechno, takže na 1000. A neplánovaná vozidla s jízdním řádem mám tady na 3. Asi bych to možná měl mít na 4, protože mě se na Středočesku tady v RV Trans úpravě neupravují nebo neobjevují všechny autobusy, takže to bych asi měl mít na 4, ale to je jedno. Tak klávesnici asi není potřeba nějak to tady rozebírat. Ovladače to ne, to by se načítalo hrozně dlouho, jinak mám volant teda. A teď si ukážeme vlastně druhou část, což je NVIDIA Control Panel, nebo ovládací panel NVIDIA. Vlastně pro ty, co nemáte NVIDIA grafickou kartu, tak vlastně nevím, jak se to dělá, protože u AMDčka to asi taky někde bude, ale u Intelu vůbec nevím. A ještě když máte třeba integrovanou grafiku, tak jako to už fakt nevím. Ještě si to musíte vyhledat. Takže tady v nastavení programu máme OMSI, si tady nakliknete, no a tady je taky nastavení. Myslím, že jediný, s čím jsem hejbal, bylo tady to anizotropní filtrování, to mám na 8. Ano, myslím, že po každé aktualizace ovladačů se už vám to hodí na globální nastavení. Pak jsem tady, myslím, hejbal to je jedno, prostě z toho hoďte tak, jak to mám já. Já to tady takhle projedu, pomalu. Určitě, co je důležitý, tak je mít tady vyhazování hran režim na potlačit jakákoliv nastavení aplikace. A tady to nastavení mít na 4, to je vyhazování hran vlastně, protože on si myslím, že nemá žádný vyhazování. A když si toho zapnete, tak budete mít hladší hrany.
A kdyby vám tohle nastavení s tím OMSI vůbec nic nedělalo, tak si přejděte do globálního nastavení a to samé si vlastně nastavte tady, to, co mám já. Tak jo, tak to bylo moje nastavení OMSI. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak určitě napište a já se na vás budu těšit příště. Jo, ještě jsem chtěl říct, že možná začnu točit videa i z Train Simulatoru, pokud bude zájem, ale nevím, jestli budu další videa komentovat, protože já nevím, co bych při tom říkal. To mi taky můžete napsat do komentářů. No a vidíme se zase někdy další video. Takže čau.